Vážení přátelé, příznivci čínského nakupování, rád bych se s vámi podělil o otevření rozbalení balíčku z Číny, který obsahuje mobilní telefon, smartphone, takzvaný. Mělo by se jednat o Kingzone N3. Tento telefon jsem si objednal 10. listopadu 2014. Měla to být novinka. Tady mám nějaké doklady o zaplacení daně, cla. Měla to být novinka, takže jsem kupoval, dá se říct, zajíce v pytli. Koukneme se na to, co nám to bude tento balíček obsahovat, jestli nám vůbec přišlo to, co jsme si objednali. Takové video natočím poprvé, takže opravdu, kdyby byly nějaké hloupé řeči, tak se nezlobte. Vidíme, jak nám to pan kamarád Čong zabalil. Vidím, že zatím to jde. Odložíme a pokračujeme dál. A už se dostáváme k tomu správnému dotyčnému obalu. Tak. Tady vidíme náš balíček. Moc to vidět není, ale uvidíme dále. Tak, tady máme obal na telefon v barvě, kterou jsem si opravdu objednal. A tady už máme, doufám, že je uvnitř to, co má být. A to mobilní telefon Kingzone N3. Tak doufejme, že se tady po menším problému dostaneme dál. Takže natáčím to na telefon, na fotoaparát, takže nemůžu ovlivnit kvalitu. Natáčím to opravdu poprvé. Já bych to měl, jak to tu je trošku vidět. Asi tak. Obal tady. No, takže důkaz, že tam telefon opravdu je. Teď se ho vytáhneme. Zabalený tak je, pěkně krásně. A teď si podíváme na tu placku. Takže tady máme Kingzone N3. Na první pohled jsem s ním velice spokojen. Padne krásně do ruky. Je to menší, než jsem si představoval, ale vypadá dobře. Takže telefon si odložím. Koukneme se, co máme dále. Otevřeme obal a máme tady OTG cable. Všichni ví určitě, k čemu slouží. Nabíječka. Koukneme se. Zabalené poctivě. Ano, nabíječka je v pořádku. To vypadá na sluchátka. Sluchátka. A USB kabel.
zadní obal. Vynikající. Screen protector. Tady máme manuál, který je samozřejmě psaný v angličtině. A ještě nějaký papírek k tomu. No. Čong neposlal žádný dárek, nevadí. Budeme se modlit, aby nám ten telefon fungoval. Otevřeme si zadní kryt. A zjistíme, že tam nebude mít baterku, ne? Tož pojď, jak se mu nechce. Ale jo. Máme tady i baterku. Baterka by měla být alespoň psali 2800 mAh a vypadá, že opravdu je. Nevím, jestli to ten fotoaparát dobře zachytí. Mělo by to tam být. Baterku vytáhneme. Ano, přelepená je. Takže telefon je na 2 SIM karty. Jedna je mikro SIM karta, druhá je normální velikost SIM karta na 4G LTE plus mikro SIM karta a paměťová karta. Telefon je lehoučký, opravdu je lehký a měl jsem strach, že bude to nějaký obr, ale opravdu to obr není. Já bych se pro tuto chvíli s vámi rozloučil a jakmile se s tímto telefonem seznámím blíž, tak vám poskytnu další video. Tak zatím se mějte. Tak, milí příznivci mobilních telefonů, vracím se k dalšímu videu, ve kterém vám předvedu zapnutí, vložení SIM karty a zapnutí tohoto pro mne nového přístroje Kingzone N3. Takže vložili jsme SIM kartu, vložíme baterii, dáme zadní obal a už se budeme jenom modlit, aby to opravdu najelo, jak má. Ještě jeden čudlík. Tak a jdeme na to. Folii tam nechávám schválně ještě. Nádhera. Opravdu se omlouvám za to video, opravdu nemám jak to nachystat, jak to dát lépe, aby to bylo lépe vidět. Najíždíme. Telefon jsem objednal, to jsem ještě zapomněl říci, přes webový portál Banggood. Já to tam potom ještě někde napíšu. S tímto serverem se velice dobře jednalo, byli velice komunikativní. Na každou otázku mi přišla odpověď, nebyl v tom žádný problém. Co se týče nějakých otázek a odpovědí, říkám, že odpovídá pan Čong, že píšu panu Čongovi, takže pan Čong byl vstřícný. Zdá se mi, že to trvá trošku déle, ale počkáme, vydržíme. Opravdu musím říci, že tento telefon je, co se týče do ruky padnutí, je nadmíru jsem z něho překvapen. Welcome. Aha, baterka má málo procent, takže uvidíme, co vůbec dneska s tím stihneme udělat, co stihneme natočit.
Já se trošku natočím lépe, ať to je lépe vidět. Takže, já myslím, že bude nejlepší folii dát pryč. No tak pojď. Nechci nějak to, jako každá nová věc. Tak. Nyní si dám PIN na moji SIM kartu, takže to vidět nemusíte. No. A ono by bylo lepší. Tak. Vítám, je telefon. Je v angličtině. Já anglicky neumím, takže se musím tam nějak dopídit k češtině. Zatím bych toto nechal. Asi OK, no. Budeme se modlit, že nám to půjde. Tak, jsme tam. Takže, co se týče kvality displeje, zatím vidím, že to je velice kvalitní. Co jsem četl recenze, kde jsem se dozvídal nějaké informace o tomto telefonu, jsem byl velice zklamán z recenzí, měl jsem strach, že kupuju opravdu něco velmi špatného, ale jak zjišťuju, tak zatím jsem nadmíru spokojen. Akorát se musíme dostat do nastavení a nastavit si náš oblíbený jazyk, což je čeština, takže malé strpení. No, myslím, že můžeme pokračovat dál, že to nějak zvládneme spolu. Všichni dohromady. Dáme si to tady, ať vidíme, s čím máme tu čest. Takže, budu pokračovat, že se jedná o telefon Kingzone N3. Naštylujeme si český jazyk. Budu ovládat dvěma, nebo ne, zkusíme to jednou rukou. Takže, dáme si nastavení a zkusíme si najít češtinu, language, ano. Tady. Čeština. A už je to tady. Takže máme danou češtinu. Můžu vám říct, že procenta baterie si dáme na plochu, ať vidíme, jak dlouho nám to zhasne. Nevím, co bych tomu telefonu zatím řekl blíž. Zatím bych se s tím nějak nepáral, nebo nezhledávám zatím nic zvláštního. Telefon jako každý jiný. Co se týče fotek, o focení na tomto telefonu jsem slyšel taky spoustu negativních věcí. Musíme si přisvítit. Nevím, jestli tam je něco vůbec vidět, ale nějak se dopídím k tomu, abych tam dal blesk. Ale asi se k tomu nedopídím, nevadí. Koukneme se na fotku. No tak, zatím se na to moc stejně nepozná. Tlačítka jsou podsvícená, což je bezva. Telefon vyšel na $189, což je relativně dost na to, že člověk ještě potom musel zaplatit clo, ale bohužel. Co se dalších věcí týče, se vám určitě brzo ozvu. Zatím naschle. Tak, moji milí, ještě se podíváme, jak nám bude pracovat a fungovat tento obal. Otevřeme, vybalíme, podíváme.
Obal vypadá dobře. I tento obal má podporu NFC vzadu. Je to jakoby přešité nití. Odbalíme si telefon, sundáme zadní kryt a pomalu přendáme a vyzkoušíme si, jestli nám to bude sedět. Zatím cvakáme krásně. Už necvakáme, cvakáme. Vypadá, že obal padne perfektně. Můžeme se kouknout. Jedeme. Odbalíme. Mělo by to něco dělat a nedělá to nic. Mistr Chong aspoň psal, že to bude trošku... tak to nevím. Na jiných videích... něco se tu děje. No výborně. Tak nám to fakčí taky. Takže... opravdu... je to aktivní, jak bylo psáno. Muzika, hudba, všechno to bude podporovat. To znamená, že otevřu a jsem tady. Zavřu a jsem tady. No. Podle prvních zkušeností s tímto telefonem můžu říct, že je kvalitní, rychlý, zatím rychlý. Je to opravdu pro mě, který přešel z nějakého staršího telefonu něco lepšího. Podporuje to spoustu jazyků. Věřím, že tady takových videí bude na internetu spousta. Kdyby to nebylo přiblížené, nezlobte se, ale ono to jinak nepůjde asi dneska. No. Já myslím, že až budu mít s tímto telefonem více zkušeností, tak se vám znovu ozvu. Ale opravdu, jo, ještě tady k tomuto bych se vrátil potom později. K tomuto vlastně protektoru na otisk prstu. Někde to tam v tom nastavení máme, že se dá tento vlastně telefon odemykat. Dají se posouvat stránky. Vlastně teď to vlastně dělám. Ušetřím si vlastně displej, dá se říci. Vidíte, možná to vidět bude, že vlastně teďkom otáčím widgety ze zadu. To samé, když dám další stránky, dělám to samé z druhé strany. Telefon nádherně padne do ruky, jak jsem již řekl. No a na další postřehy vám rád natočím další video. Takže zatím s tímto telefonem Kingzone N3 se s tímto pohledem s vámi loučím. Tak, moji milí, ještě se podíváme, jak nám bude. Otevřeme obal. A i tento obal má podporu NFC. Vzadu přešité nití. Telefon, sundáme zadní kryt a jestli nám to bude sedět. Cvakáme. Vypadá, že můžeme se kouknout. Odbalíme.
Čonga aspoň psal, že to bude trošku na jiných videích. No výborně. Tak nám to fakčí taky. Takže je to aktivní, jak bylo psáno. Otevřu a jsem tady. Zavřu. No. Podle zkušenosti s tímto telefonem zatím rychlý. Je to z nějakého staršího telefonu něco lepšího. Podporuje to spoustu. Věřím, že tady takových videí bude na internetu spousta. Jinak nepůjde asi dneska. No, tak se vám znovu ozvu. Ale opravdu tomuto vlastně protektoru na otisk prsty to vlastně dělám. Ušetřím si vlastně displej, dá se říct. Bude. Že vlastně teďkom bude. Že vlastně teďkom widgety ze zadu to samé. Dělám to samé z druhé strany. Nádherně padne do ruky, jak jsem již řekl. No a postřehy vám